Dobrý večer, vážení přátelé. Národní galerie vás zve na skutečně unikátní výstavu Františka Skály. Já zde mluvím jménem generálního ředitele Národní galerie Jiřího Fajta, který se velice omlouvám, nemohl se zúčastnit otevření této unikátní výstavy. Myslím, že budete velice překvapeni vším, co uvidíte. František Skála je zcela neobvyklý a o tom vy určitě všichni dobře víte. Je to umělec, má v sobě obrovské množství magiky, miluje historii, ví o dnešku a vždycky vás chce svým způsobem pobavit. Já vám dám takový malý úkol, protože jsem tam teďko byla pro děti. Najděte mě velký zub a podívejte se dírkou dovnitř. A pro ty dospělé, prosím, najděte mi rostlinu ze vzdálených krajů. Nevypadá jako rostlina, ale určitě bude pro vás magická. Nyní bych chtěla poděkovat těm, kteří se této výstavy zúčastnili. Především bych chtěla poděkovat kurátora, historika umění Tomáše Pospíšila. Velké díky jdou rozhodně realizačnímu týmu Národní galerie. A pak bych poděkovat chtěla všem těm, kteří s touto výstavou pomohli našemu generálnímu partnerovi Komerční bance, České televizi a také podílové nadaci. Užijte si večera, jste vítáni. Děkuji. Vás vědí, dnes je Mezinárodní den ledvin. To není důvodem, proč se zde dnes scházíme. Tím důvodem je výstava Františka Skály. Je to jeho bilanční výstava, kterou si sám koncipoval. A proto o ní nebudu mluvit já, ale požádám autora, aby nám výstavu i díla na ní přiblížil. Poprosím vás o asistenci, protože si nejsem jist, kde se František Skála o své výstavě a o svém díle rozpovídá. Mám s sebou mikrofon, takže jeho projev bude přenášen do celého atria. Thank you.
Děkuji Františkovi Skálovi za vysvětlující my se přesuneme zpátky na úvodní staviště. Kde budeme pokračovat v představování dnešního projektu. Vážení spoluobčané, sešli jsme se dnes zde na této půdě Senátu, abychom kriticky zhodnotili práci našich senátorů. Naše další cesta povede směrem ke Strakově akademii a potom mě budete následovat směrem ke hradu. Ne, to ne. Kurátor říká, že ne. Tak to zkusíme jinak. Přátelé, kamarádi, sešli jsme se, abychom oslavili 60. narozeniny Davida Vávry, které probíhají na Dobežce. To až večer. Tedy jsme se sešli, abychom zahájili moji výstavu. A já vás tady srdečně vítám. Jsem rád, že jste přišli. Vidím, že vás není málo. A to je spoustu kamarádů na narozeninách Davida Vávry. A proto nebudu už dlouho mluvit, je zima. Jenom bych rád poděkoval Národní galerii, že mě umožnila tuto příležitost a celému organizačnímu týmu výstavy, s kterým jsem byl velice spokojen. A rád bych předal několik kyticí zde zdejším přítomným dámám, především mé ženě Evě, která mě pomáhala. Děkuji a výstava je zahájena. Vážení přátelé, nechci zdržovat, jenom pár technických informací. Bohužel prostory Valšinské jízdárny nejsou nafukovací, práce, které tam jsou umístěné, jsou subtilní. Proto vstup do výstavních prostor bude kontrolován, aby se tam dohromady nenahrnulo celé shromáždění, které zde je. Mějte prosím trpělivost, možná se na vás dostane řada až za nějakou chvilku. Je zde občerstvení, pokud se k němu dostanete. A prosím, respektujte pokynu kustodů u vchodu do výstavního sálu. Současně vás chci připravit na to, že k výstavě vyjde katalog, kde budou fotografie z této instalace. Proto není zde k dispozici na vernisáži, ale uveden bude 1. dubna podvečer na Malostranském náměstí, kde se zase můžeme sejít. Děkuji, dobrý večer.